V tomto videu se podíváme na jedno z největších tajemství a odhalení skutečné skryté pravdy této společnosti. Podíváme se na ty nejhlubší pravdy, které nás udržují v iluzi. Podíváme se na to, jak zpátky získat svobodu, jak uzdravit tuto planetu, jak získat zpátky moc každého jedince a vlastně celé naší společnosti. Jak se jako lidstvo, jako jedinec a jako celek posunout někam dál do vyšších vibrací. Jakým způsobem uzdravit planetu, planetu, uzdravit celou přírodu, uzdravit sami sebe a jako společnost se sjednotit a spolupracovat. Koukneme se na ty nejdůležitější věci, které vnímám já jako velmi důležité, jak to vnímám, jak to cítím a jaká je podle mě správná cesta, jakým způsobem já to vnímám. Samozřejmě nemusí se mnou souhlasit, ale rozhodně se nezapomeň kouknout na toto video, protože v tomto videu najdeš opravdu skutečné aha momenty, skutečné věci, skutečné informace, které ti pomohou pro tvůj osobní růst a nejenom pro tvůj, ale pro celého lidstva. A můžeš posunout vlastně sám sebe a skrz sebe udělat změnu, která, se změn, která bude vlastně pro celý svět tou nejdůležitější změnou. Můžeš být součástí té změny, kterou chceš vidět ve světě, ale musíš začít u sebe. Staň se lepší verzi sám sebe, staň se tou změnou, kterou chceš vidět v tomto světě. Takže nezapomeň a zůstaň u tohoto videa až do konce. Pokud si na našem YouTube kanálu poprvé nebo ho ještě neodebíráš, tak se nezapomeň přihlásit k odběru pod tímto videem. Nezapomeň kliknout na tlačítko odběr a na zvoneček protože kdykoliv vydáme nové video, tak dostaneš upozornění a budeme vydávat neustále novější, hodnotnější a kvalitnější obsah v oblasti osobního rozvoje. Najdeš zde meditace, programování mysli a firmační podprahové nahrávky. Najdeš zde relaxační meditační hudbu, najdeš zde videa, příběhy, techniky, návody, krok za krokem které ti pomohou změnit celý tvůj život. A to doslova od A do Z. Takže nezapomeň odběr a zvoneček. Přidej se i ty k nám, k vědomým tvůrcům. A nyní už se pojďme podívat na samotné video. V tomto videu bych rád navázal na video minule. Na předchozí video, kde jsme se bavili o koronavirusu. Nakousil jsem tam nějaké témata. V tomto videu bych to chtěl všechno více dohloubky rozebrat mnoho lidí jsem a vůbec psalo, říkalo, snažilo se nějak dozvědět. Už jsem měl neskutečně mnoho dotazů i minulý rok na to, jestli vůbec natočím nějaké video na to, jak se osvobodit od systému. Jak to všechno funguje, jak osvobodit svou mysl, jak vlastně nějakým způsobem, aby jsme se lidstvo někam posunuli, kam to směřuje, jak to vidím já v tom životě, v tom světě, ty události, jak vůbec, jaký mám názor na to, co se ve světě děje a vůbec, co s tím já nebo jako člověk můžu udělal. Tyto názory, tyto dotazy mi psalo mnoho lidí i do komentářů a nyní nastal správný čas, abych se k tomuto vyjádřil, abych řekl svůj názor, tak jak to cítím já, tak jak to já vnímám. Nikomu nevnucuju svůj názor, říkám to, jak já to cítím, jak to vnímám a jenom u svůj uhel pohledu. Že prosím i ostatní, aby to taky tak respektovali. Neříkám, že to tak být musí nebo že to tak bude. Rozhodně je to tak, jak to cítím a vnímám já, aby bylo předem jasné. Jde o to, že ve světě se děje strašně mnoho věcí. Za posledních pár měsíců se toho udalo, nebo za poslední půl roku se toho udalo opravdu mnoho. Loni byly opravdu velké požáry na Sibiři, v Amazonii, už od září nebo od kdy hoří v Austrálii. Opravdu mnoho zvířat, mnoho pralesa, mnoho, mnoho stromů zhořelo. Přišli jsme o mnoho stromů, které produkovaly kyslík. Je to obrovská katastrofa pro. Celou planetu, když to tak vlastně řekneme. Byly tady jakési naznaky začátky nějaké třetí světové války, kdy byl nějaký atentát v Iráku nebo v Iránu, konflikt mezi USA a Irákem nebo Iránem, já přesně ani nevím, já jsem to do tak dlou, do, dohloubky do nestudoval. E, Teď, nyní zase tady byl nějaký koronavirus, nebo je, a vlastně furt se neustále něco děje. V první řadě bych rád objasnil, že všechno to, co se děje tam venku, všechno to, co se děje v naší realitě, to znamená v té vnější realitě, v tom matrixu, tak to je jenom iluze. Tohle to není skutečná realita, to není ani skutečný svět, tohle to je jenom iluze. Jediný skutečný svět, který existuje, tak je ten uvnitř nás samotných, v každém z nás. Pokud chceš změnit svůj život, musíš jít do sebe a udělat tu změnu u sebe. Jestli chceš změnit život, jestli chceš změnit svět, jestli chceš, aby se to někam pohlo k lepšímu, chceš, aby lidi byli laskavější, aby byli víc v té lásce, chceš nějakým způsobem podpořit tuto změnu, musíš začít udělat změnu u sebe. Jakmile změníš ty sám, sám sebe, změníš svůj mysl, změníš to, jak budeš mít činy, to, jak se budeš cítit, změníš vůbec svoje reakce a změníš konkrétně celý svůj život, tak to bude mít vliv, obrovský vliv na celou společnost. Začneš si přitáhat kolem sebe jiné lidi, začneš si přitáhat úplně nové zkušenosti, změníš svou vibraci a to se projeví v tom kolektivním vědomí. Kolektivní vědomí je vědomí celého lidstva. Vlastně, když můžeme to takhle rozložit, jedno velké vědomí, kde je uloženo vědomí každého jednoho člověka na této planetě, každého jedince. A když pár jedinců změní svoje myšlení, bude z toho neutralu nebo z toho negativního do toho plusu, tak se začne postupně měnit celé to kolektivní vědomí a začne to mít vliv i na ty ostatní lidi. I na ty negativní, i na ty lidi, kteří soudí, neustále hodnotí, jsou negativní, furt jenom stěžují, chtějí válčit, chtějí násilí, jsou zlí, špatní v uvozovkách a tak podobně. Takže je potřeba se zaměřit na jediná skutečná cesta, jak změnit tento svět k lepšímu, změnit sám sebe být šťastnější, být v tom životě víc autentický, dělat to, co mě baví, naplňuje, nesoudit, nehodnotit, dostat se zkrátka z toho ega zpět do toho srdce, ke své skutečné podstatě, k tomu bytí, být v souladu sám se sebou a odhodit svou masku, být autentický. To je jeden z těch nejdůležitějších věcí, nebo jedna z těch nejdůležitějších procesů, který je potřeba vůbec uchopit a začít na něm pracovat. Čím víc lidí na tom bude pracovat, čím víc lidí dojde k této změně, tím dřív a tím efektivnější a rychlejší bude ta změna v tom světě. To je úplný absolutní základ, který by si měl pochopit. A v tomto videu si rozebereme, proč se staly konkrétní věci proč jsou katastrofy, proč je koronavirus, proč tady byla nějaká třetí světová válka, proč jsou tady požáry, proč se to všechno svým způsobem děje, to si rozebereme v tomto videu. Koukneme se na to skutečné řešení, na to, jak to vnímám, cítím já a co je potřeba udělat. Nebo co je tím tímto skutečnou cestou, aby jsme se vrátili zpět do té harmonie. Takže nezapomeň a zůstaň u tohoto videa až do konce. V minulém videu už jsem toto téma nakousl. Mnoho lidí se nějakým způsobem zabývá tím nějaká třetí světová válka, vůbec nějaké konflikty, nějaká válka. Častokrát se lidé spouří nebo, vz, nebo zbouří kvůli tomu, že nějací dva lidi, to znamená Trump a nějaký prezident nebo nějaký člověk někde jinde, si chtějí spolu nějakým způsobem vyrovnat ego, chtějí si ukázat, kdo je mocnější, chtějí ukázat, kdo má větší moc, kdo má větší sílu, kdo je větší ekonomická velmoc a snaží se nějakým způsobem mezi sebou soutěžit. Je to hra toho ega. A vlastně v tu chvíli vlastně na to můžou doplatit i nevinní lidi. I lidi, kteří jsou v tom konkrétním státu, vlastně, nebo i celosvětově, protože dva nějací panačci nahoře si spolu chtějí hrát a chtějí udělat na toho druhou bubu, bu, bu. Já mám větší armádu, já mám větší moc, a tě můžu kdykoliv zničit, a tě můžu vymazat ze povrchu zemského. A v tu chvíli na to doplatí kdo? Jedinci vlastně nevinní lidi. Ale ti lidi v tom nejsou zase tak úplně nevině. Oni nějakým způsobem si tohle si to přitáhli. Je to jejich konkrétní zrcadlo. A to je jejich zrcadlo vlastně toho, co jsem nakousl v minulém videu. Jde o to, že lidé se nějakým způsobem naučili předávat svou moc, svou zodpovědnost na někoho jiného nepřijímají stoprocentní zodpovědnost sami za sebe, za svůj život, za, toho, za, to, kde jsou, za to, kým jsou, za to, jaké mají podmínky, za to, kde se nachází v tom životě a hází tu svou zodpovědnost a delegují tu svoji moc na nějaké politiky, na nějakou vládu, na nějakou entitu, na nějakého člověka tam nahoře a ten vlastně si tu moc vezme a má je v hrsti. Když bude chtít válku, tak to bude mít vliv i na ty lidi. Ty lidi to taky postihne. A je to jenom jejich zrcadlem, aby si uvědomili, že tu moc si musí vzít zase zpátky. Musí si zase zpátky zebrat tu svou zodpovědnost a stát se plně zodpovědným člověkem, který přijímá zodpovědnost, má moc ve svých ruku a může se stát vědomým tvůrcem. Tak jako vy všichni, kteří nás sledujete, tak jako celá naše komunita. Tak jako vědomí tvůrci si mohou vytvářet svou vlastní realitu. Mají svou moc ve svých rukách. Vědomě si vytváří svou realitu. Vědomě si vytváří svůj život, svoje podmínky. To, kým jsou, to, kde jsou, jsou za to zodpovědní oni sami. Svými myšlenkami, svými činy, s tím, jak se cítí, svými pocity, emocemi. A to všechno vede k tomu, že se stávají plně zodpovědnými a přebírají tu zodpovědnost, mají tu zodpovědnost sami za sebe. Je potřeba vzít si zpátky od těch entit, od té vlády, od těch politiků, od těch vůdců, diktaturu, zpátky tu svou moc. Každý jedinec, by si měl zebrat zpátky a být plně zodpovědný sám za sebe. Aby mít tu moc zpátky. V tu chvíli oni už nebudou mít tu kontrolu, nebudou mít tu moc a nebudou moci vlastně tak mezi sebou. ty, ta jejich hra toho Ega už zůstane jenom mezi nimi. Už za nimi nebude stát ten, ten dav těch lidi, a kteří na to doplatí. To je velmi důležité. I proto jsou tady ty války, i proto jsou tady ty celosvětové konflikty, obchodní válka a všechny tyhle věci, aby si lidé uvědomili, je to jejich zrcadlo, aby si lidé uvědomili, že nemohou svou moc svůj život dát do rukou nějaké vlády, nějakého státu. Častokrát mi lidé píšou, že mají problémy finanční, že už nemají třeba ani na ty důchody, že stát nějakým způsobem deporti ním a jsou úplně na mizině. Opět, zase, člověk se nemůže spolehat na to, že stát ho zabezpečí, že ho zajistí, že mu dá nějaký důchod. To už je fakt opravdu iluze, nebo to už je fakt opravdu, když to tak řeknu, hovadí na si tohle to myslet. Státu nikdy nejde o ty lidi stát už vždycky jde o sebe, o to, aby nějakým způsobem prosperoval, o to, aby měli ty politici, ti lidi nahoře peníze, aby se mohli přeživovat na těch lidé. Stát prostě udělá všechno pro to, aby oni se obohatili a lidi budou žít v totální chudobě. Takže nečekej, že nějakým způsobem stát ti dá peníze že tě zabezpečí na důchod. Je potřeba, aby si přijmu tu zodpovědnost, aby si investoval, aby si šetřil, aby si nešetřil, ideálně, aby si investoval a zabezpečil sám svůj život, svoji rodinu i v tom důchodu. Máš tady neomezené možnosti, žijeme ve 21. století, kde na internetu můžeš vlastně si vydělávat dneska mnoha různými způsoby. Můžeš investovat, můžeš se stát čímkoliv, být kýmkoliv chceš a můžeš opravdu dělat cokoliv chceš volba jenom na tobě. Samozřejmě, budete to stát nějaký čas, bude tě to stát nějaké úsilí, bude tě to stát nějaké peníze investované, musíš investovat, musíš se učit, ale tohle to všechno je součástí toho procesu, toho růstu. Nenechávej svou moc delegovat na ty nahoře. Vem si ji zpátky a buď zodpovědný sám za svůj život. Další velmi důležitá součást tohoto videa. Mnoho lidí si neuvědomuje, že žijeme na nějaké planetě, na planetě Zemi. Je to, to živá entita. Mnoho lidí si to ani nedokáže vůbec představit, že něco jako je naše planeta Země je ve skutečnosti živý organismus. Matka Země je entita, je to živý organismus a měli bychom tak k němu přistupovat nebo k ní přistupovat. Žijeme na této planetě, je to náš domov a kolik lidí, nebo kolik společnosti, vůbec jak je nastavena ta společnost, vlastně jenom ve skutečnosti naše ego celé té naší společnosti, našeho kolektivního vědomí, našeho lidstva je nastaveno tímto způsobem. Místo a toho, aby jsme respektovali matku přírodu, respektovali přírodu, respektovali zvířata, je to i jejich domov, tak nějakým způsobem je vykořišťujeme. Chováme se škaredě, znečišťujeme matku přírodu, kácíme lesy, zabijíme zvířata, lovíme je, jíme je a tak podobně a tak dále. Samozřejmě, já tímto vedem nikoho nesoudím. Jíž maso, je to v pořádku, já jsem ho kdysi tak jedl. Je to určitá cesta, je to určitý vývoj, možná si toho ještě nedosáhl, je to prostě naprosto v pořádku. Je to úplně jedno. Každý si k tomu musí dojít sám, nikoho nesoudím za to, že se chová tak nebo takhle. Všichni žijeme svůj život, všichni máme stoprocentně vlastní život ve svých rukou a máme svobodnou vůli se rozhodnout. Ale chci jen poukázat na to, že vlastně je to všechno, co se děje. Ty přírodní katastrofy, to, to špatné počasí, to klima, i ty požáry a to všechno jenom nastaveným zrcadlem naší společnosti, aby jsme se zamysleli nad tím, jakým způsobem se chováme. K matce zemi, jakým způsobem se chováme k té přírodě, k těm zvířatům, k těm rostlinám. My ji doslova ničíme, ničíme svůj vlastní domov, vykořistujeme svůj vlastní domov, ty zvířata, oni jsou tady s námi. My bychom se měli naučit je respektovat a vnímat, jako že jsou tady. A milovat je, milovat sám sebe, protože ta sebeláska, o které tady furt mluvím, znamená milovat sám sebe tím, že miluju sám sebe, tak miluju vlastně i ty druhé lidi, miluju i tu přírodu, miluju i tu matku zemi, miluju i ty zvířata, i ty rostliny. Protože všechno ze vším je propojené. Všechno to je jednota. Všichni jsme jedno. Tak to prostě funguje. Tohle je ten vyšší level vybrační, toho 5D, 4D a tak podobně. A to je potřeba se naučit respektovat. Je potřeba s nějakou úctou a respektem se chovat k té přírodě, k těm zvířatům, nevykořišťovat je, nevykacet planetu, chovat se k přírodě s respektem, k úctou, pečovat o ní, opravovat ji, vyčistit ji a ne ji devastovat, ničit na ropné společnosti, co dělají? Kácení lesu, zabíjení zvířat a tak podobně, lovení a další a další procesy, které ničí naši planetu Zemi. Je potřeba si uvědomit, že to dělá hlavně naše ego. Celé té společnosti, těch lidí vůbec celého tohohle systému jsme nastaveni tak, že se bereme jako největší nebo ti nejdůležitější, nejvíc nahoře toho protravního řetězce a tudíž si myslíme, že máme celý vlastně celou planetu ve svých rukou, že si můžeme s ní dělat, co chceme. Že i když zvířata nemají tak vyvinuté vědomí, nejsou na tak vysoké inteligenční úrovni jako my, tak je můžeme Rýznit, můžeme je zabít, můžeme se k ním chovat hnusně. Ale neustále furt narážíme na to, že je to příroda, je to živý organismus. Ta matka příroda si stejně dřív nebo později udělá svůj pořádek. Bude nějaká brutální katastrofa, ať je to sopka, tornádo, vychřice, tsunami, ať už je to nějaká jiná přírodní katastrofa, požáry. Matka příroda je velmi inteligentní a dokáže si postupně udělat ten pořádek lidé furt nechápou, že všechny ty katastrofy, samozřejmě, že některé katastrofy ve světě jsou i udělány uměle, nějakým harpem a spol, o tom se tady teďkom ale bavit nechci. To je zase zneužívání určité moci, zase to plyne z toho ega. Ale jo, chemtrails a další věci, které vlastně skleníkové plyny, které udržují nějaké, no to je prostě úplně jedno, o tom se tady bavit úplně nechci, protože tohle z toho už prostě nemá ani smysl. To je zase další hra toho ega. Je potřeba, aby jsme se všichni, celé to lidstvo, Snažili dostat z toho ega zpět do toho srdce, aby jsme se naučili být v kontaktu se sebou, s tou přírodou, s matkou zemí, s těmi zvířaty a šli cestou toho srdce, aby jsme šli z toho ega zpět do toho srdce. To znamená respektovat názor druhého člověka, nesnažit se nikoho nic soudit, být jenom pozorovatelem, vnímat sám sebe, e, omlouvat se, jo, naučit se milovat druhé, takoví věci jsou, přijmout i jejich chyby naučit se vůbec přímo tu přírodu, chovat se k ní s respektem a s úctou. Tohle to všechno je důležité, aby jsme se naučili, vlastičili jsme k svoji vlastní skutečné podstatě. A v tu chvíli se uzdravíme my, uzdraví se naše kolektivní vědomí a uzdraví se celá matka země. Zvýší se i naše vibrace, zvýší se i její vibrace a všechno to jde ruku v ruce spolu. Ty katastrofy, ta válka, to, co se všechno děje, je jenom skutečným vnějším zrcadlem toho našeho kolektivního vědomí, které je nakažené, které je nemocné a je potřeba začít na tom pracovat. Je to stejné jako nemoc u nějakého jedince. Když člověk onemocní, tak je to zase ta nemoc mu ukazuje, zrcadlo nastavuje, kde v jeho životě je problém, v jaké oblasti má možná nemocnou mysl, možná nemocnou duši, možná špatně nějakým způsobem šel proti sobě, možná prostě je problém někde v potlačených emocích. A tak stejně to funguje i ty katastrofy, i ty války, i ten celý vnější svět je jenom ukazatelem a zrcadlem našeho nitra, našeho vnitřního světa to, co vidíš venku, ty války, katastrofy, na tom vůbec nezáleží. To je jenom počítačová simulace, je to jenom, to je jenom iluze, to je jenom nějaká projekce. A ta projekce vychází z našeho nitra. Pokud my jako lidstvo změníme svoje nitro, tak ta projekce automaticky bude se nám zrcadit vlastně ve stejné vibrační rezonanci. Bude, pokud budeme všichni pozitivní žít v lásce, tak na světě bude mír, bude láska. Mnoho lidí si neuvědomuje, pokud chtějí mít celosvětový mír, aby se neválčilo, nikde tady nikdo nevyhrožoval válkou, tak je potřeba první ten mír nastolit sám u sebe a ve svém životě. Neválčit sám proti sobě, neválčit proti přírodě, neválčit proti jiným lidem, proti jiným státům, proti jiným etnickým, rasovým, náboženským skupinám. Je potřeba přijmout všechny tyto věci. Ego nám zase nedovoluje všechno přijmout a začíná nás rozdělovat, že ti černí jsou nadřazeni bílým nebo bílí jsou nadřazeni černým, že křesťani jsou lepší než islámisti nebo muslimové a tak podobně. Tohle to všechno je hra ega. To je potřeba opustit, je potřeba se dostat zpátky do svého srdce, kde dokážeme respektovat a přijímat všechny, protože všichni jsme jedno, všichni jsme ta jednota. A to je to nejdůležitější. To je tím poselstvím, tou zprávou, tou message tohoto videa budu rád, když toto video budeš sdílet, když ho budeš šířit dál, protože tohle je to nejdůležitější. Já to tak vnímám, já to tak cítím. Samozřejmě, pokud zase někdo bude mít potřebu psat do komentářů, oponovat mi a vnucovat svoje názory, opět, je to zase hra nějakého ega. Já už na to ani nebudu reagovat, já to automaticky prostě budu mazat. Nemá smysl někomu krmit ego. Samozřejmě neříkám, že já ego nemám, všichni ho máme. A všichni někdy se dostaneme do bodu, kdy to ego nás trošku začíná jakoby utlačovat, kontrolovat a je potřeba ho zase dostat pod kontrolu. Je to přirozené proces, To je naprosto v pořádku, ale je potřeba se dostat fakt do toho srdce, je potřeba na tom pracovat. Každý den, každou volnou chvíli, naučit se z toho udělat si takový ten životní styl, návyk, snažit se vlastně být víc v souladu sám se sebou. Není to jednoduchý proces, samozřejmě, chce to nějaký čas, chce to nějaké úsilí, chce to nějaké vzdělání, chce to nějaké, nějakou práci na sobě, ale máme na výběr. Dostali jsme se do bodu, kdy jsme na rozcestí. Ještě pořád je tam nějaká možnost. Můžeme se vydat jedním směrem nebo se vydat druhým směrem. Vnější projekce se bude upravovat podle toho, jak je naše kolektivní vědomí, jaká je mysl a vůbec je vnitro vibrace každého z nás a nás dohromady. Takže pokud budeme zvyšovat jakoliv to svoje vibrace, tak ta realita se bude postupně zlepšovat. Ale jakmile tady bude víc násilí, bude víc válek mezi náma, budeme víc soudit, budeme mít boj sami v sobě, mezi sebou, tak tím pádem se to odzrcadlí na té válce, na té zhoršené negativní realitě vlastně v tom vnějším světě a bude se nám to zrcadlit pomocí katastrof, válek, konfliktu a tak dále a tak dále. Takže nezapomeň, jediná skutečná změna je změna u tebe samotných. Nauč se respektovat sám sebe, cizí lidi, jejich názory. Nikoho nesuď nebo nehodnoť. Respektuj matku zemi, respektuj přírodu, snaž se o ní pečovat, snaž se jich chránit, snaž se pomáhat přírodě i zvířatům. Nesnaž se jít proti ním, nesnaž se vykořišťovat, devastovat. Je to náš domov, jiný už mít nebudeme. Samozřejmě je potřeba si uvědomit, že jdeme tímto zase opět sami proti sobě. Určitě by si sám nikdy neudělal to, že by si zebral kladivo a rozmlátil svůj barák nebo byt. Udělal by si to? Velmi pochybuju, že ano. Takže i se stejným respektem, jakým se chováš ke svým věcem, jak se chováš sám k sobě, jak se chováš ke svému domovu, takhle by se měl chovat a takhle by si měl i pečovat o tu planetu, o tu přírodu, o ty zvířata. Protože jako. Nemůžeme si myslet, že když jsme nahoře potravního řetězce, že máme tu moc, že to ego nám dává tu moc, aby jsme mohli se ke zvířatům chovat takhle, aby jsme mohli lovit, zabíjet, trýznit, kácet přírodu, ničit přírodu a další tyto věci. Takže tohle je velkou zprávou tohoto videa a doufám, že tohle bude stačit. Samozřejmě, mohl bych tady natáčet delší video, ale nemělo by to smysl. Takže budu rád za to, když toto video budeš sdílet na svých sociálních sítích, ať se šíří dál, ať to lidem otevře oči, ať jim to pomůže vůbec najít tu správnou rovnováhu, tu správnou cestu v životě. Mnoho lidí to nechápe, mnoho lidí si myslí, že to, co se tam venku děje, je to náhoda, je to nějaká. Je, ne, stalo se to, <coughs> pardon, kvůli nějakých situaci, sled události. Mnoho lidí říká, že no, v minulé video rozpoutalo takové debaty, že nemoci si člověk ne, nebo takhle, že nemoci nevýbírá. Ano, nemoci nevýbírá. Člověk si vybírá, jestli bude nemocný a jakou nemoc bude mít na základě jeho myšlení, jeho vibraci, jeho strachu, vůbec toho, jak žije, jaký má život, jeho životního stylu, toho, jak myslí, jak koná, jak se cítí. Si vybírá. Žijeme ve světě, nebo žijeme ve vesmíru, kde nic není náhodou, kde náhody neexistují. Všechno se děje z nějakého důvodu. Všechny ty špatné věci nám mají něco ukázat. Mají, mají, mají nás něco naučit, mají nás někam posunout, získat, máme zkušenosti, informace a ty použít pro to, aby jsme se někam posunuli. Neposouváme se jedi, jako jedinec, každý sám. Je, takhle. Posouváme se každý jako jedinec, ale zároveň se taky posouváme všichni jako celé lidstvo. Všichni jsme propojeni skrz kolektivní vědomí. A je potřeba, aby jsme se posunuli jako jedinec, ale i jako celé kolektivní vědomí. Čím víc lidi se probudí, ale nestačí být jen probuzený, čím víc lidí se probudí a začne na sebe pracovat, začne zvyšovat své vibrace, začne měnit svoje myšlení, začne vlastně konat k tomu, aby jsme se dostali k tomu míru, aby jsme pomáhali, chránili přírodu, zalesňovali, starali se o ní, pečovali o zvířata, o přírodu, o sebe a nesoudili, nehodnotili, nevytvářili konflikty, tím dřív, tím rychleji dosáhneme celosvětového míru, tím rychleji dosáhneme opravy, obnovení nějakých zdrojů, planety, vyčištění vody a tak podobně. Tím víc dosáhnou vůbec lidi zpátky svou kontrolu. Když se naučíš, zase, když nebudeš delegovat tu svou moc na ty své politiky, když ty budeš tu moc si vezmeš zpátky a budeš zodpovědný mít svou moc, tak ty entity, ty vlády, ty elity, které vládnou světu, nebudou tě moc ovládat. Ty se dostaneš z jejich dosahu. Ty už budeš, mít, budeš zodpovědný za svůj život a na tebe už nebudou mít vliv média, finance, zdravotnictví a cokoliv dalšího. A to je to nejdůležitější. My jsme jenom palivem pro tyto elity. Jakmile my si vezmeme zpátky tu svou moc, tak oni už nás nemůžou kontrolovat, nemůžou nás ovládat, nemůžou nás sledovat, nemůžou vůbec nic. Protože my jako lidstvo jsme silnější než těch pár jedinců tam nahoře. Než těch pár lidí, než těch pár entit, které tomuto vládnou. Opravdu, jako lidstvo, máme neskutečnou moc, ale je potřeba se spojit, spolupracovat, vytvářet, být kreativní, tvořit, ne ničit, zabíjet, de, demo, demolizovat, demonizovat, demo, prostě ničit, jo, ale tvořit, vytvářet, být v té lásce. Takže nezapomeň, to nejdůležitější je dostat se z toho ega zpět do toho srdce. To je ta správná cesta. Takhle to vnímám já. Nesouhlasíš s mým názorem, je mi to úplně jedno. Pokud nesouhlasíš, neobtěžuj se ani reagovat komentářem, stejně ho smažu. Nebudu to živit, tyhle energie. Ať si každý udělá svůj názor. Pokud natrefím já na video na YouTube, s kterým nesouhlasím, tak si řeknu, fajn, je to jeho názor, opouštím. Nemám potřebu tam někomu vysvětlovat a vnucovat svůj názor. Tohle zase plyne z ega, aby jsme si to tady ujasnili. Takže. Těším se u dalšího videa. Toto video nezapomeňte rozhodně sdílet a těším se s tebou u dalšího videa. Měj se hezky. Čau.